Tak, jako vždy vás tady vítáme z našeho gauče u dnes osmého dílu Jiu-Jitsu povídání. Na dnešním programu je rychlý přehled toho, co nás čeká následující víkend, což jsou nějaké americké grapplingové turnaje. Možná nějaký recap toho, co teďka bylo na tatami, pár věcí možná můžeme vzít a potom otázky a odpovědi. Přesně tak. Chceš začít tím tatami? Jo, možná můžeme začít domácí scénou. OK. Takže klidně můžeme říct z paměti, protože co probereme? Probereme profi kategorie, protože pokročilý a začátečníky neznáme, takže absolutka. Účastnili se 4 lidi, jedním se byl ty, druhým byl Honza, třetím byl Denis Mandok a čtvrtým byl František Vohanka. Ten vylezl ze záhrobí z pražského Octopusu, protože si myslím, že já jsem o něm dřív slýchával, když jsem já začínal. Pak jsem o něm teďka hrozně dlouho neslyšel a teďka se objevil. On za to říkal taky, že to byla nějaká vycházející hvězda z Octopusu pár let zpátky a pak někam zmizel, ale to bylo ještě před mýma časy. Je to tak. A ty jsi s ním měl První zápas. A jak to šlo? Dal jsem mu ankle pick, pak jsem mu dal knee tap a pak jsem mu dal rolling calf slicer. Okay. Byl jsem v horním side controlu, nabral jsem si track, udělal jsem row a dotáhl jsem calf slicer. Okay. A Honza měl plný zápas s Denisem Mandokem, který ho napasoval a v poslední sekundě mu dal inside heel hook. Tyjo, tak to Denis dobře dlouho vydržel do poslední vteřiny. Já nevím, no, asi jo. Tak vítáme Fandu zpátky na scéně. Snad si aktualizuje nové techniky a způsoby, jakýma se zápasí a bude zase jako jeden z těch lepších soupeřů, si myslím, v tom vašem heavyweight mixu. Určitě. Který jako doteďka není nějak moc plný, takže každý člověk navíc je fajn, tak snad o to neodradí ta první zápasová zkušenost zase po delší době. A v finále jste tím pádem měli ty a Honza. Přesně tak. Základní část probíhala tak, že jsme měli každý jeden takedown. Mm-hmm. Nebo já jsem měl, každý jeden takedown v podstatě jsme měli. On to ještě měl nějaký zase pokus o vojlok, ale jestli mi Honza dá vojčlok, tak končím. Ale pak jsme šli do overtimeu, když si mi povedal, že ho zase hodit zase na double leg. A pak on zkoušel ten svůj funk row, který jsem čekal, za kterým jsem zaroloval spolu a podařilo se mi dobrat back, proběhl toho rowu, rovnou strepnutou rukou. A pak jsem Honzovi dal asi face crank. Nenazval bych to RNCčko. Okay. Ceníme Honzu, že nás to furt učí, i když to od nás potom dostává na těch turnajích, takže když nás naučí face crank, občas hod bude muset sežrat face crank. A vyhrál jsem pořádný 2300 korun, což je fajn. Nice. A myslím si, že Honza dostal 700 a Denis 300. A nejlepší byla paní, která fotila, která říkala, tyjo, on se takhle raduje, to je fakt hodně peněz. Pak se na to díval ještě jednou. A jo, to nejsou eura. no, kdyby to byly eura, tak je to hodně fajn. Tak by to bylo hodně dobře. No. Určitě bychom byli rádi za nějaký stabilní navýšení, nějaký base cash do těch absolutek by byl asi hezký, ať už by to byl litr 2, nebo 3, 2 litr, pak plus ty startovní, asi by to bylo jako fajn, důstojnější, že když jsi na 3. místě, dostaneš 300. Určitě. Jako je to furt lepší než nic, jasně, ale jestli je někde potenciál pro nějaký stabilní zlepšení, tak je to toto, no. Souhlasím. Tak jo, můžeme se posunout na profi kategorie, kterých v podstatě byly 3. Nejnabitější byly vlastně lehký váhy, že, když to tak vezmeš. Lehká váha, 70. Tam bylo 7 lidí, v 7 bylo 5, v 9 jedničce bylo 2, což v podstatě byl Honza z 8-3 spojený s Kárním z 9 jedničky. Klidně, když to vezmeme teda od nejlehčích výsledkově. Okay. OK, tak v 70 zvítězil Tomáš Matějčuk, druhý byl Vitalij Šorban a třetí byl Ivan Solovej. Tomáš Matějčuk taky byl na 14 dní u Dana Hera. Vlastně ve chvíli, kdy se objevil na těch předchozích tatami turnajích, tak taky moc hezký jitsu. Viděl jsem nějaký
krátký se střihají z tohohle, viděl jsem nějaký hezký úniky z pozic. Nevím ani jako, myslím si, že dokonce 4 zápasy na submisi, 1 zápas na body možná, ale to ani nemusíš rozklikávat. Takže Tomáš Matějčuk, koláčníkem přezdívaný Donny Belič, protože vypadá podobně jako Bonnie Delič, akorát, že je mladší, takže mu to otočil a říká mu Donny Belič. Tak gratulujeme Tome, tam to se na viděnou na nějakém dalším turnaji. Yes. 7-7, myslím si, že vyhrál Honza Jilčík, že? Přesně tak vyhrál i Honza Jilčík. Druhý byl, myslím, Michael Konrád. Myslím si, že jo. A třetí byl někdo z DSCčka. Jo, nebo Vojta, počkej, ne? To se nemusel rozklikávat. Honza Jilčík tady s náma delší dobu trénuje do Poletka, ale jinak je pořád jakože odchovancem Pretorián Židlochovice, pokud se nepletu, takže trénuje dlouhodobě v Židlochovicích. Ten šel vlastně zároveň i kimono a podařilo se mu vyhrát i profi 7-7 Nougy. I kimono profi a tam šel možná 8-3. Takže hezké. A třetí byl Vojtěch Klíčka z DSCčka. Z DSCčka, no. No a 9 byli 2, Honza Stach a David Karný. A Honza vyhrál první zápas na body a druhý zápas na outside hook s inside ashi. To asi všechno. Žádná jiná další profi kategorie tam bohužel nebyla. Já jsem měl mít zápasy ve váhovce s Františkem. My jsme byli 2, ale říkal mi, že je nějak rozbitý a že si dá kimono a na nohíčko nechá být. Okay. Takže tak. Pohoda. Další tatami je potom 25. dubna, myslím v Bratislavě, že? Přesně tak. Takže ještě předtím je beatdown 11. Je za 14 dní. To asi nejvíc proberem příští týden potenciálně, že? Tak mohli by oznámit nějakou startovku, bychom je mohli probrat. Protože něco se oznamuje, něco se ruší. Tak startovka úplná vzhledem k tomu, jak to bývá s jitsu fightama, že ty se ruší klidně i dost last minute, pak někdo naskakuje, tak možná startovka bude tak jako ve čtvrtek, ten den jako předtím. Tak uvidíme. To je dost možný. Tak uvidíme. Tak posuneme se na to, co nás čeká. Pro fanoušky Gíčka teďka běží Panems, kde se vrací Langaker po dlouhé době. Fakt? Do kimona. Ty krásu, jakou jde váhovku? Medium heavy. Já nevím, co to je. Medium heavy, to si myslím, že je ta, co je nad tou 7. Že v nougíčku je to podle mě 8,5,5. Asi jo. Jo, protože pod tím je middle a to jsem já, 7,9,5, nad tím je 8,5,5 a v kimonu to tím pádem bude ještě o něco těžší, takže v kimonu jestli to bude 8, 7, 8, dejme tomu. Tak to je nějak jakože smysluplný, že nebude muset konečně hubnout bomby. Vlastně naposledy jsme ho viděli naživo loni na těch Europeans v nougíčku, kde si utrhnul biceps v některém zápase a pak už samozřejmě nezápasil. Takže se vrací po zranění. Vrací se po zranění, vrací se do kimona po strašně dlouhé době. Co jsem koukal na jeho Instač, tak poslední asi půl rok nebo rok žije v dodávce se svým psem. A nevím. Myslím si, že měl nějaký velký psychický problémy. Po tom CGI-ku, jak snad se mu to nějak podařilo vybalancovat a je mu teďka dobře. Yes. Pak ještě můžeme zmínit, že v organizaci Fury, což je v MMA organizace, ale pořádají i nějaké grapplingové fighty, tak Taza bude mít titulák s nějakým random guyem, kterého neznáme. To je asi všechno. A ještě tam bude Kid Krikorian, myslím. Jo, ještě tam bude Kid Krikorian taky. A taky titulák. Taky titulák a taky s random to guyem. To je asi 7,7 a Kid asi 70, že? Yes. Ale v pohodě. Pak ještě 28.3. bude RAF, což je wrestlingová organizace, co pořádá zajímavé gala večery. Jména, které bych mohl vypichnout, tak asi... Colby Covington tam bude? Jo, tak hlavní zápas bude Sarukan proti Paulasovi,
což je v podstatě rematch toho fightu, jak se porvali na konci. Jo, to je s nějakým tím influencerem. Jak tam byla ta bitka. Okay. Main event je Colby Covington proti Dylanu Dennisovi, což si myslím, že je úplně, to je spíš zápas na tiskovku, než na žněnku. Pak tam bude mít titul Kyle Dake. Pak tam bude hodně zajímavý zápas v 9-7 taky o pás Tažudinov se Snyderem. V podstatě Snyder, to znám. Snyder měl dlouhé roky takovou rivalitu se Sadulajevem, který je považován za takového goata, že jo, wrestlingového. Ale před třeba 2 nebo 3 rokama se objevil ten Tažudinov, taky Rus, mladší, porazil Sadulajeva, to bylo velký halo v wrestlingovém světě. A teďka reprezentuje Bahrein a může to být hodně zajímavý zápas. Pak ještě celkem dost zajímavý zápas bude Salkazanov proti Noufovi. Za prvé, protože Salkazanov je reprezentant Slovenska. Reprezentuje Slovensko, myslím si, že je 4násobný mistr Evropy a 2násobný stříbrný medailista a 2násobný bronzový medailista z mistrovství světa ve freestyle wrestlingu. Žije ve Sníně, co tak vím. Trénuje asi tak nějak na půl Rusko, Slovensko, nevím. A bude mít zápas s Jasonem Noufem, který se poslední dobou nějak protlačuje v jiu-jitsu světě. A myslím si, že teď dostane bitku Nouf. Protože on všechny výsledky, co má, tak má z folk style wrestlingu, což je jiný wrestling, že jo? A poslední dobou si věnuje jiu-jitsu a trénování dětí. A tady tam Salkazanov trénuje a zápasy. Jasně. Freestyle. Okay. Klidně můžeme jít asi na toho host number one. Yes. To je asi tak jako nejdůležitější jiu-jitsu event za ten víkend, co bude teďka, že? Určitě. Tady zmíníme taky, nebudeme probírat všechny zápasy, protože všechny neznáme. Tak když půjdu od spodu, tak první zápas, ve kterém známe aspoň někoho, tak je Filipe Costa proti Sebastianovi Attardovi, což je Boris, který se stal známým tím, že vyfakoval Javorskýho na pódiu. Pak za to dostal roční stopku na IBJJ v turnajích. Přesně tak. Ale jakože je to týpek, co má hodně vtipný Instagram a má tam i jako dost dobrý techniky. Má tam dost dobrý jako breakdowny technik a dobrý rady a tak. Takže Sebastian Attard, docela dobrá kombinace vtipnosti a kvalitních jiu-jitsu rad. Yes. A koukal jsem, že ten Filipe Costa je To je neznámý. Čerstvý vítěz brazilských trials. Teď minulý víkend vyhrál. Ty druhé v São Paulo. A nevím, no. Sebastiana. Jsem to slyšel hodněkrát to jméno. Myslím si, že to je hodně generické brazilské jméno, takže typu, že těch Filipů Cost bude víc. Nevím, že tenhle stejně zrovna ten, co vyhrál teďka brazilské trials. Takže těžko říct. O Sebastianovi jsem dlouho nic neslyšel. Taky ne, no. Vím, že měl, myslím, že docela špatný kotník možná jednu chvíli. Jo. Že při wrestlingu s Tazou si na ní nějak blbě šlápnul a měl ho úplně jako... Fakt to video bylo hodně na zblití. Takže možná rehabilitoval to. No, vím, že v roce se jim to stalo ještě, když trénovali. Jo, to si vybavuji. Asi další zápas, který bychom mohli zmínit, bude Austin Senos proti Rajusovi Divanovi. Austin Senos je týpek z B-teamu ze Simple Man Martial Arts, který je co-hostem Declana v jejich White Monster podcastu, který byl 3. na Evropě 2 roky zpátky, kde ve svým prvním zápase nebo druhým porazil Maru Hromádku na Inkilok, což bylo překvapení pro nás. Takže v té době jsme si mysleli, že Mara si nejde sabnout na nohy, ale teď ten typ ho sábou už 2 roky zpátky, nebo 3. Skoro 3 roky. A jde proti Rajusovi a to je ten borec, který před pár týdnama sabou PJ Barče a kolem toho bylo velký halo. Jo, jak na tom random ADCC v prvním kole. Přesně tak. Jo. Takže nevím. To je dobrý, že máš takový 2 poměrně jako asi slušně dobrý lidi proti sobě, dobrý matchup. Určitě. Tak a poslední zápas.
je Little Jacob Bourneman proti Nikovi Matajovi. Little Jacob je výherce 7-7 na prvních amerických trials. Nick Mataj si myslím, že byl třetí na těch trials. Jo, na těch stejných. Nevím, jestli spolu měli zápas na těch trials. Taky nevím, jestli spolu byli v semifinále nebo ne. Nejsem si jistý. Bude to zajímavý zápas, protože oba dva jsou strašně dynamické. Jsou to wrestleri. Ten Little Jacob je úplně původně taky nějaký high school wrestler. Nick Mataje je obrovský nažachaný fyzioterapeut. Je to takový Dan Chmelík z B-teamu. Spíš Dan Chmelík je Nick Mataje ze Svigu. Okay. O Matajovi hodně lidí z B-teamu mluví, že je to strašně dobrý týpek a tak, ale vždycky mám pocit, že to úplně nedokáže zatím prodat na těch superfightech. Že většinou má nic moc, performancy. A na těch trials měl dobrý fighty a já jsem s ním teda spároval, i Mahra jsem spároval a oba jsme s ním zažili velký nepříjemné věci. Pár věcí od něj budu ukazovat i na tom svém semináři tady, protože jsme se ho na to i zeptali a bylo to fakt jako dobrý. Takže pár věcí k passingu, který mě tam hodně zabíjel, tak jsem si ho ukradl. Tak se můžete těšit. A kdybychom měli tipnout, kdo vyhraje, tak já si myslím, že Little Jake. Ty jo, já nevím, no, protože ten Little Jacob na těch předchozích zápasech měl proti sobě, přišlo mi dost guard playerů a tomu docela vyhovovalo, prostě měl hrozně dynamický outside passing, že hodně úhloval a byl takový důrazný jako s těma koletájovýma off-balancema. Ale Nick Mata je to stejný, že taky daleko raději hraje tu pozici, dobře wrestlí do backu, dobře scramblí do backu a já jsem toho Little Jacoba neviděl wrestlit. On je původem wrestler. Jo. Okay. Myslím si, že bude mít slušný wrestling. No, tak uvidíme, jak to bude dobrý. A asi taková třešnička na dortu na Fall Grapplingu. Bude tam ještě 4členná pyramida děcek v 6-6, ale tu probírat nebudeme. Já že jsi to řekl, že jak tam bude jako ta lightweight pyramida, takže to je pyramida děcek. A bude tam ještě dospělá pyramida, ale v dětské váhové kategorii do 70 kg, kterou teďka můžeme probrat, už je nalosovaná. A v prvním semifinále se utká Dorian Olivares s Judanem Espinozou. Mm-hmm. Tak to bych viděl asi Olivarese. Určitě. Jo, jakože Espinoza jasně, že je moc dobrý a i na té IBJJF úrovni. Ale furt si myslím, že na to Olivarese, že to nebude stačit. Ten Espinoza je dobrý, ale tu špičku nikdy nedokázal porazit. Že on je přesně na tom mezistupní mezi širší špičkou a úplnou špičkou. No je tak jako na špičce té širší úrovně a nebo na úplný spodině toho high level. Přesně tak. A na druhé straně se utká Max Hansen s Deandrem Corbe, kde bych to viděl asi pro Deandreho. Hlavně si myslím, že bude násobně teda větší než ostatní, protože tady Espinoza, Olivares a Hansen chodí 6-6, ale Corbe poslední dobou chodí 7-7. A i Max Hansen už teďka šel poslední trial v 7-7, si myslím. Ale vím, že dřív hodně dlouho byl schopný dělat 6. Myslím si, že Corbe bude největší účastník určitě ze všech. A tady bych to viděl na vítězství Corbe a že v finále bude Dorian proti Deandrovi. OK. Jo, no. Jako původně jsem si říkal, že to možná Dorian vyhraje, ale neuvědomoval jsem si, že to je ten Corbe, takže asi bych mírně favorizoval toho Corbeho, ale tam je ten jejich rule set, že to bude 15-minutový zápas, který je po 5 minutách kdyby hodnocený, že judges favor. Přesně tak. No, jako pod tímhletím rule setem dokážu si představit, že by vyhrál i Dorian.
Na druhou stranu nedivil bych se, kdyby i tomu Corbemu se ho podařilo možná i nějak subnout. Což je obecně hrozně těžký s Dorianem, protože je těžký ho nějak ustabilizovat a zastavit, ale no uvidíme. Ale těším se, to bude dobrý. Jo, bude to dobrý. Já osobně hodně favorizuju Doriana, že já upřímně nevím, kdo by ho mohl porazit. Nějaký fakt dobrý submission hunter, což si myslím, že Deandre není. Třeba si myslím, že Doriana by mohl porazit Pato nebo Baby Shark. Prostě někdo úplně z té šestkové spíčky. Myslím si, že Corben nestačí na Doriana. Jak se jmenuje ten druhý Corben? Gavin. Jo, a tak tohle to je ten lepší. Jo, to je ten lepší. OK. Tak uvidíme. Takže já typuju Corbeho, ty typuješ toho Doriana. OK. Tak to je všechno. To je všechno. Přesně tak. Questions and answers. Otázky a odpovědi. Nebylo jich teďka moc, že? Přesně tak. Jo, OK. Tak jo. Takže první otázka, co by bylo, kdyby nebylo v životě jitsu? Už jitsu. Už jitsu? Kdyby to teďka přestalo. Tyjo. Cukrovka a obezita. Hele, co bych dělal se svým volným časem, který bych měl najednou hrozně moc. Asi bych si našel něco jiného, ale co by to bylo? Určitě bych rád trávil víc času venku. Tyjo, ale jakože čemu věnovat tolik času? Možná bych se stal znalejším v biologii a tak, abych mohl být lepším učitelem biologie. Tyjo, těžko říct, zatím jsem na tím nepřemýšlel. Těžko říct taky, protože oba dva to budeme mít podobně, že celý život nějaký bojový sport děláme. Je to tak, no. Takže asi bych cvičil na nějaký další bojový sport upřímně, protože jsem úplně marný v nějakých míčových týmových hrách. To určitě ne. A běh nebo nějaký vytrvalostní sporty taky nic. Takže běžec. Takže říkám, že asi bych cvičil na jiný bojový sport upřímně. Ty běháš takhle do večerky pro monstra. Přesně tak, nebo za šelinu. Nebo za šelinu. Abys nemusel jít celou dobu pěšky. Přesně tak. No, tyjo. Možná bych trošku víc dělal zahrádkářství, pěstoval bych nějaký rostliny a tak. Jakože nevím, co od malička, no. Jakože kdyby vůbec původně nebylo jitsu, teda a judo, kámo, myslím si, že bych v životě byl úplně někde jinde a myslím si, že by to nebylo vůbec dobrý. Mně osobně to judo a pak je to jitsu jako z mýho úhlu pohledu, když vidím vrstevníky, který jsem měl okolo sebe a kam to postupně jako dosměřovali, tak jsem fakt rád, že jsem tu věc, která mě provázela a směrovala tím životem, měl, protože jinak si myslím, že bych dost pravděpodobně pracoval možná někde ve fabrice, byl bych asi nešťastný z života, byl bych naštvaný, že všechno je blbý a že za to můžou druhý lidi. No, nevím. No, souhlasím, to by mohlo být podobný. Takže v nějakém té pubertě, jak si prostě šlo někam ven, nebo se chlastalo, tak si zrovna měl trénink nebo závody, takže tě to tak maličko odstranilo těch špatných věcí a vedlo správným směrem, takže nevím, kam bych se dostal taky. Jako tohle všechno jsem si taky zažil, že? Ale pak zažiješ si to párkrát a pak si najednou zvážíš, co je doopravdy větší zdroj zábavy, jestli být někde vylitej, nebo s nějakou svojí komunitou kámošů dlouhodobě na něčem pracovat a zlepšovat se v tom. A já jsem si vybral to, že určitě bude lepší pracovat a zlepšovat se v něčem. Je to tak. OK. Pokud by bylo BJJ peklo, co by byly smrtelné hříchy? Oil check, už mnohokrát zmíněný. Tak z pohledu technika si určitě oil check, wristwalky, to se tak nějak říká, že za wristwalky se chodí do pekla.
ale myslím si, že takových submisí je víc. Scottish Twister, Kosovo Cradle, Rape Choke. TPčko. Víš co je TPčko? Ne. Kamo. Jak máš close guard, zvedneš si close guard, A chytneš jo. a spojíš. Tohle znám jako škorpion. Jo, no tak škorpion nebo TPčko. Určitě by toho bylo víc. Asi tak. Raději holka s žádnou prdeli a pěknýma kozama, nebo žádné kozy a pěkná prdel. Určitě druhý. Určitě prdel. Jo. No. Jo, určitě zadek. Takže navazující otázka z minulého dílu. Jaký byl váš doposud nejkvalitnější soupeř kromě Pavla? Kromě Pavla. Tak. Ty jo. Když si vezmu papírově, a nevím, jestli jsem to nezmiňoval už minule, tak já jsem měl zápas s Kubou Vitkovským na Pucháru polským, který, jako jasně, já jsem ho měl ve chvíli, kdy on už byl za tím nejlepším, co měl. Už jsem možná říkal, ne? Ne, Vitkovského si nezmiňoval. Ne. Kuba Vitkovský je, myslím si, že minimálně vítěz jedních trials, nevím, jestli možná ne i vícero, ale vím, že jako několikanásobný medailista z ADCC trials. A tím pádem byl i na jedných ADCC Worlds. To všechno v 66. Já jsem s ním měl zápas v 77. A měl jsem s ním zápas, podle mě to byl v roce 2022, takže já jsem tehdy byl Purple Belt relativně, možná tak rok, nevím, možná i čerstvej, nevím, nějakou chvilku, že si jo. A vím, že to byl takový můj první jakoby zápas s někým, se kterým si říkal, tak to je fakt jako high level black belt. Tohle to jestli zvládnu, tak už jsem asi fakt docela šikovnej, nebo mohl bych být teoreticky. A vím, že to byl dost těžký zápas, který v základní části skončil 0-0 a v overtimeu jsem mu pak podle mě minutu před koncem vzal záda, dal jsem mu RNCčko. Takže to tehdy pro mě byl jako vnitřně jako velký úspěch, porazit někoho takhle dobrýho, přestože už je za tím nejlepším jako momentem své kariéry. A myslím si, že jsem tam závodí i doteď dokonce a furt se jako udržuje v kondici a tak, takže tehdy ještě taky na tom nebyl nejhůř. No a co ty? Tak asi kromě Pavla nejlepší soupeř, se kterým jsem prohrál, tak to byl určitě ten Nick Hartman. Mm-hmm. Prostě stříbrný medailista z amerických trials, 4násobný mistr světa v IBJJF a tak. A nejkvalitnější soupeř, kterého jsem porazil, Espinoza zmiňovaný 5 minut zpátky třeba. S tím jsem měl zápas na Decision na ADCC Austria. Na ADCC Austria jsem ho porazil. Tehdy, jo, je to lehčí váha, ale tehdy jsme měli trošku blíž k sobě, si myslím. Mm-hmm. Ty jsi byl tehdy ještě relativně 8, ne? Yes, tehdy jsem chodil 9 jedničku. Jo. A on byl 7. Jo. A už mi nikdo asi další nenapadá. Papírově podle mě i Moritz je třeba jako dobrý soupeř. Že jako má úspěchy z IBJJ v turnaju. Že Moritz asi určitě taky. No, má bronzu z Trials, má několik bronz a stříber, možná z IBJJF Europeans. Myslím si, že má 1 zlato a 1 stříbro. Okay. Jo, Moritz možná taky a nevím. Už mě nikdo další nenapadá. Jsem měl pak ještě s tím Kubou Vojčechovským, ten byl druhý na IBJJF Europeans. Tak s ním jsem měl zápas v Chorvatsku v té díře, v tom pitu, tak tam jsem mu dal arm triangle. A nevím, ještě takové jakoby medailově accomplished lidi. No, to je tak, co mi vyskočí jako na random z hlavy. Yes, a poslední otázka. Kde všude trénuje Anton dětí, kde je trénuje nejradši a kde si myslíš, že mají nejvyšší potenciál? Tak děcka trénuju ve Svegu a v UGBčku, což je gym v Líšni v Brně.
Baví mě to aj tam. Potenciál, těžko říct. V UGBčku jsou mnohem pokročilejší děti. A hlavně tam jsou nějaký děti, tady skoro nikdo není, ne? To taky. Tady ve Svigu je mnohem méně dětí. Tam ty skupiny jsou mnohem větší. A zároveň v UGBčku máme skupinu dětí, které už trénují 3-4 roky, které ještě trénovali jiné trenéři přede mnou. A tady ve Svigu děcka trénují teprve od září, protože předtím ve Svigu nebyly děti. Takže asi potenciál budou mít víc dětí, co trénují delší dobu. To je všechno z otázek. To je všechno z otázek. Minule jsme chtěli zodpovědět všechno. Nějaký nadcházející akce? Ty máš teďka vlastně pozítří seminář na wrestling. Přesně tak, vy máte kemp v Týsovci. Yes. Takže kdybyste někdo chtěli za Antonem na wrestling s Underhookem dopoledne a odpoledne, že 2 bloky, tak se můžeš tak ještě rychle ozvěte. Kdybyste někdo nás poslouchali, ať už jste ze Slovenska nebo blízko k Tisovci, tak tam budeme s Honzou teďka o víkendu. Potom ten další víkend, já mám seminář tady v Brně, co uzrálo z těch kempů z Ameriky, takový mix všeho možného, co jsem pochytil, ať už v B-teamu nebo u Dana Hera. Potom vím, že i Ragnar má ten víkend seminář, myslím si, že někde na Slovensku. A jinak mě nenapadá. Jaký další akce? To jen tak říkám, jako co bude za akce, kámo. Tak... A turnaje, že jo, teďka tím, že jsou Velikonoce, tak turnaje tam nejsou. Pak vlastně bude beatdown. Jo, když bude beatdown, tak Mára má v Praze relax. Dává k tomu další a další promo, tak když tak mrkněte na relax tournaments. Příležitost vyhrát prize money ve white beltech i v blue beltech. Max 8 lidí v kategorii, 3 garantované zápasy. 2000 bonus za takedown. Myslím si, že ty prize money za tu kategorii jsou taky 2000. Startovní je podle mě 900, nebo teďka už možná 1100, nejsem si jistý, něco takového. Takže vlastně nejbližší jitsu turnaj, co bude, je relax, 11.4. Potom další víkend. Ještě ve stejný víkend, jak je relax a beatdown, ještě je Pardubice Grappling Open. Pardubice Grappling Open. Taky ve stejný den. Pak další víkend je Rebel BJJ Cup ve Frenštatu pod Radhoštem. A pak toho 25.4. je to tam i v Bratislavě a Grind v Praze. Pak 2.5. je ADCC Czech Open na Vsetíně. No a tím, že si můžeme skončit květen, je přece jenom za dlouho. No jasný. A to je všechno. Chceme ještě něco probrat na to konec pro dnešek? Asi ne. Asi je to dneska kratší. Kdybyste to příště chtěli delší, pište víc otázek. Někdy se sice můžeme vrátit k těm, co jsme neprobrali nějak jako dopodrobna, protože byly na delší povídání. Třeba jednou tam byla otázka na jak být dobrý trenér a říkali jsme si, že někdy bychom tomu mohli nějak díl se vyjádřit. Že tehdy nám nějak docházel čas, tak jestli chceš třeba dneska se k tomu vyjádřit, jestli máš náladu. Ty jo. Myslím si, že dobrý trenér je dost, jako jednak je to subjektivní věc, že každý potřebuje v tom trenérovi mít něco jiného, ale asi obecně, co může mít dobrý trenér, aby byl přínosný pro ten jednak klub a jako i pro ty lidi, pro tu komunitu, co tam je, tak si myslím, že nesnažit se cpát těm lidem svoje názory jako absolutní moudro, což si myslím, že velmi často ty lidi to takhle mají, ať už jsou to trenéři nebo prostě obecně, že jo, lidi to takhle rádi mají, že ten jejich názor je ten důležitý, správný. A zrovna bohužel u těch jitsu trenérů to mnohdy bývá takový, co si vychovávají ty kulty, že tam je to ještě o to silnější. Potom myslím si, že je důležitý, aby měl jako přehled o tom, co je fakt jako efektivní v tom sportu, aby vás nenutil trénovat zbytečné věci, které prostě jasně, že to v tom sportu je, jo. Ta technika existuje, je dobrý
se na to nedat nachytat, ale zase je dobrý jako trenér mít filtr na to, co má smysl trénovat a jakože do čeho investovat svůj tréninkový čas, aby ve chvíli, kdy k vám chodí lidi, kteří to chcou dělat nějak jako smysluplně dlouhodobě a dejme tomu ještě, když jako budou chtít být dobří, budou to chtít být závozníci, tak vy byste je fakt jako měli směřovat do těch technik, které jsou obecně vysokoprocentní, protože když je budete nutit dělat něco, co ještě nedej bože, oni sami už i ví, že to jako je blbost, tak to je jenom metoda k tomu, jak se postupně z toho gymu odehnat, aby s tím skončili. Takže je důležitý mít filtr na to, co jsou smysluplné techniky na trénování. A klidně říkej ty. Jak bys popsal rozdíl mezi trenérem a instruktorem? Ty jsi říkal, že to je taky dvě hodně odlišné věci. Jo. Tak instruktor seš ve chvíli, kdy prostě jenom vysvětluješ lidem techniky, jak se provádějí a to je celý. Zatímco když jsi jakoby ten trenér, tak dejme tomu do jistý míry, pokud to ten člověk chce, tak mu můžeš radit i jakože s nějakým tím životním režimem, který můžeš mít okolo toho, abys v tom sportu jako byl schopný být dobrý. A furt říkám, jakože je dobrý tu radu umět poskytnout, ale taky je dobrý být v pohodě, když ten člověk, který mu ji chceš poskytovat, ji nechce přijímat, tak ho nech na pokoji, prostě nemusíš mu to cpát. A potom trenér jako asi by měl chápat nějak to rozpoložení, který je jako v té tréninkové skupině. Potom na pokročilejších úrovních už trénink právě není o tom, že funkce tebe jako trenéra na tom tréninku je jenom, abys ukazoval techniku. Když už velké množství těch technik jsou známý té tréninkové skupině, ale už to může být o tom, že se snažíš ten trénink nějak jako diverzifikovat v tom, že někdy se bude trošičku víc spárovat, klidně víc pozičních sparingů a pak open sparingy. Někdy jindy zase uděláš víc trénink zaměřený na to, že budeš chvíli převážně instruktor a pak zase nějak můžeš moderovat ten trénink, co se týče toho, jako jak se bude spárovat. Tak do jistý míry není špatný, obzvlášť ve chvíli, kdy je to jako gym, kde bys chtěl, aby se nějaký lidi spolu jako potkávali, ale oni se spolu nepotkávají, vyhýbají se. To třeba bylo hrozně dobrý jako v tom Atosu, že Galvao prostě když řekl, ty půjdeš s tím, tak jdete a trénovalo se. Zase jako chápu, že ta volnost toho našeho sportu, jaká je, tak to je spoustě lidem příjemný, že si můžeš trénovat s kým chceš a jak jsme říkali minule, říkáme i teď je naprosto v pořádku říct, že jako s někým nechcete jít, obzvlášť když jste jako menší, slabší a ten člověk je velký a pohybově negramotnej, to znamená, že vám omylem může udělat něco z toho, že se neumí prostě pohybově ovládat, tak to je určitě důležitý, ale zase ten trenér by měl mít dobrý úsudek, že takovýhle lidi proti sobě nepošle, že? No jasný. Takže to jako to... Pak určitě je hrozně fajn, když jako tě minimálně v těch začátcích trenér jako je s tebou na turnaji a tak, protože teďka, když to vezmu v té své situaci, mně už je celkem jedno, jestli s sebou na turnaji mám Honzu nebo nemám. Když tam je, tak je to jako hodně příjemný, že furt když je v tom rohu, tak je to prostě takovej ten pevný bod, na který se můžu spolehnout, že tam je. A když ho nepotřebuju, zrovna v tom zápase, tak je to jako v pohodě, ale ve chvíli, kdy se mi bude něco dít, tak já vím, že tam vždycky je a že rady, které bude říkat, jsou obecně jako dobrý. Sem tam mi říká i nějaké věci, které se mi třeba nehodí do gameplaye, ale to je tím, že prostě zápasíme jinak, že já jsem primárně že guard player, zatímco Honza je primárně jako top player, ale furt vždycky doplní, ale je to tvůj call. Tohle to tam vidím, tohle to bys mohl zkusit, ale jestli to necítíš, je to tak na tobě. Určitě ve chvíli, kdy jako koučujete někoho na závodech, tak je dobrý říkat věci dost stručně. Záleží člověk od člověka, někdo má rád v rohu roztleskávačku, někdo vůbec, takže takoví ti trenéři, kteří jenom křičí pojď, pojď. A tak, jestli to někomu pomáhá, že má takovouhle zvukovou kulisu,
tak je dobrý spolu být domluvený, že já třeba, když si vzpomenu, když jsem byl malý děcko a závodil jsem na judu, tak jsem vždycky chtěl po kámošovi, aby šel k žíněnce a říkám, jenom na mě něco křič, prosím, furt na mě něco křič a nějak to dopadne. Takže vím, že tehdy mě to uklidňovalo, teďka prostě to vůbec nepotřebuju. Jsem úplně v klidu s tím, když tam ten člověk jenom sedí a po minutě nebo po 30 vteřinách mi říká, kolik času zbývá do konce. S tím si už teďka velmi často jako vystačím. Klidně pojď zase ty. Jakože rostové skávačky občas pomáhají. Třeba když si overtimeu a fakt ti dochází fíza, tak si třeba pamatuju nějaký ty trials nebo něco, že na mě Honza prostě žval, pojď a v ten moment mi to celkem hodně pomáhalo. A když jsem byl malé děcko, tak jsem podle mě občas nastoupil do zápasu a neslyšel jsem absolutně nic, prostě ani náhodou a trvalo mi dlouhé roky jen abych se naučil se uklidnit natolik, abych vůbec mohl vnímat, co se děje. A pak, že v judu se implementovalo to pravidlo, že během toho, jak se zápasí, tak se nemůže ani koučovat. Takže v podstatě jenom v té přestávce mohl slyšet něco od trenéra, ale kdybych se vrátil nějak obecně k tomu trenérství, tak si myslím ten mím, co máme kolem Honzy, že je to tvůj call, je to mím, ale nějakým způsobem to aj vyjadřuje tu myšlenku, že on ti vždycky navrhne svůj pohled, ale nikdy tě nebude protlačovat, že je to absolutně správná myšlenka a určitě musíš pasovat. On ti řekne, já si to myslím tak, ale je mi v podstatě jedno, jestli mě poslechneš, tak, nebo jestli nebo si to budeš dělat ne. no. A řekl bys, že se dá říct, že dětská začátečníci potřebují víc trenéra a ty pokročilejší už víc instruktora? Ty jo, to zase... Takhle bych to asi úplně nerozseknul, protože i já si rád prostě občas s Honzou vyřeším nějakou drobnost, kterou je prostě příjemný to vlastně někomu sdělit. Obzvlášť, když víš, že to sděluješ někomu, kdo si prožil jako něco stejného. A tím pádem ti ten jeho názor na to ti může jednak daleko víc pomoct a taky máš daleko větší tendenci ho jako respektovat, ten jeho názor. Takže takhle bych to asi člověče úplně jako nerozseknul. Myslím si, že pro ty děcka ten trenér jako nejenom, že může, ale ve chvíli, kdy budete jako mít dítě, který trénuje 4x týdně něco, tak prostě najednou tráví velký čas ze svého života v přítomnosti toho trenéra. A tak, jak to je s učitelem, tak, jak to je s rodičem, tak, jak to je jakoby s kýmkoliv, kdo na to dítě bude nějak jako působit v tom jeho rozvoji, tak se do něj bude ten trenér prostě obtiskávat, bude v něm vytvářet nějaký vzorce chování a tak. Takže tam je to jako hodně důležitý mít u toho dítěte dobrýho trenéra. Já když si vezmu jako svůj příklad, tak naše trenérka byla vystudovaná inženýrka, dělala ve sklárně a vždycky nám kladla na srdce, že priorita číslo 1 je, aby jsme byli dobrý ve škole a pak jakože tak nějak, aby jsme přitom sportovali, jak to jenom jde. A vždycky se nám snažila pomoct, že když bylo někde nějaké soustředění, tak třeba i když jsme někdo byli z podmínek, kdy bylo těžké si to soustředění finančně dovolit, tak se nám nějak snažila přes různé dotace a tak pomoct prostě najít ty finance, aby jsme to soustředění třeba mohli absolvovat. Což když v tomhletom věku, kdy si sám jako finančně nepomůžeš a máš někoho, kdo ti tohleto je schopný poskytnout a může tě to posouvat různě v životě, tak ty se díky tomu můžeš dostat někam, kam by ses jinak jako bez jejich pomoci vlastně nedostal, což můj případ jako je takhle, no. A pak další můj trenér, který byl tady v Brně, tak byl zase lidsky hrozně skvělej, doteďka na něj moc rád vzpomínám a vždycky, když se mě někdo zeptá v Brně, kam poslat dítě jako na judo nebo tak řeknu, hele, určitě ho pošlete za Lukášem Hořtedem do Tory Judo Brno, protože ať už to vaše dítě bude chtít to judo dělat po pár letech, co tam bude chodit nebo ne, tak ten čas, který tam stráví, tak ho stráví v přítomnosti dobrýho člověka, který na ně bude mít příjemný jako vliv.
nesprotivý jim sport obecně a určitě jim jako nesprotiví to judo, no. Takže... A kdybys měl vypíchnout pár bodů, proč je Lukáš dobrý trenér? Ty jo. Myslím si, že je hrozně dobrý trenér pro děti kvůli tomu, že je fakt pozitivní člověk. Což si myslím, že ty děcka v tom, jak vyrůstají na těch základkách, kámo, základka je prostě drsný prostředí. No jasně. Základka je sakra drsný prostředí. Všichni jsme byli na základce, všichni jsme si tam něco zažili, někdo to měl lepší, někdo to měl horší. A pak je jako fajn mít možnost přijít někam, kde ten člověk je fajn a prostě má s tebou trpělivost a hlavně on si tam vychovává ty svoje další spolutrenéry, aby na ty ostatní děcka byly taky takový. A fakt jako vždycky, myslím si, že to jeho působení vytvářelo hrozně příjemnou atmosféru na tom tréninku a hrozně dobrou takovou jako sounáležitost mezi těma dětma. Takže bylo hrozně fajn tam chodit. Vždycky se usmíval, což by si člověk řekl, jako, že co to je za faktor, aby se na tebe trenér smál. Nemusí, jasně, že nemusí, ve chvíli, kdy jste dospělejší, tak tam můžou být jako hodnotnější věci, ale tohle to dělá fakt jako hodně, když kdykoliv toho člověka vidíš a on se usmívá, tak to je prostě nakažlivý. Ty můžeš mít blbej den, přijdeš tam a vidíš ho, že je happy, tak prostě začneš být taky happy. OK. A jinak, no, tyjo, trpělivý, hodnej, fakt fajn člověk, no, Lukáš. Což je pro děti asi super. Že já nevím, já jsem měl trošku jinýho trenéra. Jeho vážka byla, že když ti škola zavazí trénovat, tak se vyser na školu. A byl to člověk, který celý svůj život působil v armádě. Aha. Takže jsme měli v podstatě armádu na tréninku, byla hrozně přísná disciplína, byla hrozná hierarchie v tom mezi dětskama, která byla podporovaná tím, že pokud nějaký mladší děcko udělal hloupost, tak za to dostal ten starší a hrozně se tam tady to prolínalo, že ten starší si má pohlídat nějakého mladšího a tohle to prostředí podle mě i vyvíjelo nějakou šikanu, že já jsem třeba, když jsem byl mladší, tak jsem dostával od starších, že prostě něco, seš mladší, nemůžeš být tady té šatně, nebo seš mladší, nemůžeš být tady v té půlce gymu a prostě ještě nějaké další blbosti. A když jsem já začal být ten nejstarší v gymu a ještě pár mých kámošů, tak jsme si říkali, že to je nějaká blbost a že to přestaneme dělat. Okay. A že přestaneme potlačovat mladší. A když jsme tam byli nejstarší, tak jsme nepotlačovali mladší. Doufám, že to tam pokračuje furt. Nevím. Nebyl jsem tam už 5 let v tom gymu a nikdo z mých kamarádů, se kterými jsem trénoval v té době, se kterými jsme si snažili tu kulturu předělat, už taky netrénuje, takže nevím, jak je to tam teď. Ten trenér je tam furt, takže bych spíš typoval, že je to zpátky, jak to bylo. A jak teďka sám trénuju ty děcka, tak nad tím nějak přemýšlím, protože mám pocit, že v tom nějakým víc východním bloku ten trenér je brán jako člověk, který musí nějak vychovávat ty děcka. Když mám pocit, že ten západní přístup je spíš takový, že ten trenér je jakože instruktor, pozitivní nějaký člověk a že rodiče od ní neočekávají, že má vychovávat ty děcka nějak extrémně. Když u nás jsem vždycky měl pocit, že ten trenér je určitě ten člověk, který musí vychovávat disciplínu, musí vychovávat něco. Takže já nevím, třeba jak najít ten Tyjo, tak to zase mezi tím. Bych neřekl, že Lukáš tím, jaký byl, takže by tohleto ale nerozvíjel u těch dětí. To zase jako rozvíjel. Akorát možná ne tím militaristickým přístupem prostě, no. To je teda zajímavé, že vy jste byli schopni se tak nějak jako osvítit a neříct si, že teďka přišla naše chvíle být ty zlí a budeme stejně zlí, jako byl někdo na nás a netočíte to kolo dál. A musí se nechat, že taky ve spoustě judistických jako oddílů po republice asi možná je to s tím judem jako obecně, že ta hierarchie pásková je tam hodně, ale to si myslím, že obecně v jitsu bývá taky a my jsme tady jako jeden z mála gymů, kde to prostě neřešíme.
Ale takový to, že do sprchy se chodí podle toho, jaký máš pásek, tak to jsme měli, že jo. No stejně tak všechny ty jako věci spojené s páskama, že někdo, kdo má nižší pásek, ti nese kimono někam, jakože když jsme byli na soustřičku, tak ti ho nese do kopce, aby ho ty nemusel tahat, tak to jsme taky zažili. Prostě takovýhle, no, přežitky, no já nevím, který možná k tomu sportu patří. Někde jsou asi horší, někde jsou ne tak hrozný, jakože se neprojou tak silně. Možná s tím třeba v tom jitsu jsou spojený různý ty gauntlety, že jo, když se dávají pásky, že někde tě zmlátí páskama, někde máš nějak dlouhý shark tank a tak. My tady nic takového nemáme, že když prostě někdo dostane pásek, tak se mu váže kolem pasu a to je celý. Určitě, no. To je fajn, že já jsem třeba rád, že ve Svegu není vůbec kladený důraz na nějaké pásky, neřeší se to. Tady vůbec neexistuje tady nějaká ta hierarchie vzhledem k páskům. Jediná věc, kterou jsem měl ve svém prvním jitsu gymu a která by mi upřímně nevadila, kdybychom ji měli taky, tak bylo to, že u sparingu se vždycky mladší pasek odsunul pryč od staršího. Ale že jo, když zavedeš jedno pravidlo, tak to potáhne další. Ale já bych se asi nezlobil, kdyby se odsouvali ode mě během sparingu. Ale myslím si, že třeba to nedává tak velký smysl třeba během pásku, ale myslím si, že když třeba víš, že někdo je v přípravě a ty nejseš, někdo se chystá na trials, tak by ses mohl posunout, i když on je třeba zrovna v míň krembu než ty, tak ty by se stejně mohl posunout, protože on se chystá na trials. Jo. Tohle to taky si myslím, že by bylo fajn, kdyby... Ale jako do jistý míry to lidi mi přijde, že u nás i vnímají. Občas taky jsem na někoho trošičku minimálně hodím nepříjemný pohled, takže kámo, já to jenom za 2 týdny, fakt důležitý turnaj, potřeba, abys odprejsknul někam do hajzlu. A já měl místo, kde můžu pořádně trénovat a ne, že udělám 3 pohyby a musím to sklidnit, protože bych do tebe jinak narazil. Vím, že je to jako nevhodný, protože furt tam jsou prostě společní tréninky. Mohli bychom si to ošetřit tak, že snížíme počet lidí na ten trénink, ale zase jako nechceš to takhle nějak redukovat, takže tohle je asi nejlepší řešení, no, aby prostě lidi si řekli OK, není to teďka kokot, co do mě naráží, ale prostě má za chvilku důležitý turnaj, tak já se posunu, ať to ano. Ale jitsu prostředí je obecně trošku divnější tím, že tady to není vůbec profi sport, toho je hobby, takže tady míň můžeš jak by prosazovat tady ty nějaké myšlenky, typu, že teď chystáme tady ty 2 lidi na turnaj a vy se neserte nebo něco takového. Že prostě teď tady 3 lidi se chystají na závody, takže budeme je třeba shark tankovat celý trénink, že oni to potřebujou, tak ti hobbici řeknou, že já jsem si přišel svůj trénink. Jo, a tak jako to jsme dělali dřív na Fight Clubu, no, ale spíš se jako vybere, kdo chce shark tankovat, tak to je furt realizovatelný. Hlavně taky, no, jako neberte to tak, že by se nás nechtěli na tom tréninku, že jo. Každý tréninkový parťák je hodnotný, obzvlášť jako ve chvíli, kdy my jsme unavení, tak prostě, když jsem unavený, jaký si rád vezmu kačku honáškovou a zaspáruju si s ní prostě pohodičku a budu na ní opatrnější, než bych byl na jiný lidi. Protože furt mám příležitost si procvičit techniku, vím, že to bude s menším odporem, s nižší intenzitou, takže furt je super, že nám prostě ti hobíci chodí na ty tréninky, no, je to důležitý. Ale dejme tomu, že myslím si, že je lepší se spíš vyhnout úplně té hierarchii nějaké třeba na těch dětských trénincích, nebo furt ji nějakým implementovat nějakým způsobem, aby nějaká byla. Ty jo. Bude to takový divný, když bych řekl, že u těch dětí mi to přijde fakt přínosný a pak se to dá rozvolnit, ale tím, že já jsem to takhle měl, že jsem vlastně do konce toho, co jsem dělal judo, tak jsem vyrůstal v tom hierarchickém prostředí, že prostě furt pásky, že jo, nástup je podle pásku a tohleto. Ale pak jako to byl upřímně i jeden z těch faktorů, který mě hodně přilákal k tomu jitsu, že se tam neřeší furt tyhle ty věci. A nejvíc mě otravovalo, když jsem byl v Japonsku, v Kodokanu, tak kámo, tam máš žíněnku, teď přicházíš už jenom do tělocvičny, do doža, ukloníš se, říkám OK, v tom judu se to furt dělá, ukloním se, když přijdu do doža. Ukloníš se, než vlezeš na žíněnku.
OK, ještě jo. Ale pak to tam bylo, než kdykoliv vyzval někoho na randory, jako na sparingový kolečko, tak jste společně museli přijít na okraj žíněnky, kleknout si, uklonit se, postavit se, jít si najít místo na té žíněnce, tam si kleknout naproti sobě, uklonit se, postavit se, uklonit se a pak jste se mohli začít spárovat a na konci zase uklonit se, kleknout, uklonit se, odejít společně na okraj žíněnky, kleknout, uklonit se a pak jste se mohli rozdělit. A úplně, no, tak tohle to je jako hodně přehnaný. To určitě. To jsem nezažíval. Jako podle mě stačí, když přijdeš do doža, na žíněnku a pak už nemusíš klekat, ale prostě jenom oční kontakt, půjdem, ukloníme, jdem. Jasný. No. Takže občas mě tyhle ty jako věci už otravovaly na tom judu. Jakože já přemýšlím nad tím, že dá se říct, že my jsme tady to zažili, dejme tomu, že máme z toho nějaký jakože trauma, které může být nějakým způsobem přínosný nebo ne. A jestli je potřeba to generační trauma posouvat dál, anebo ho nechat být. A jestli třeba tím, že ho nechám být, tak třeba oni budou to horší, nebo budou to lepší. Hele, furt si myslím, že to přináší do těch, nebo že to do těch lidí naprogramovává a je nějaký jako pochopení k té hierarchii, se kterým se pak setkáš i v pracovním prostředí. Víš, že chodím do práce, prostě jsem učitel na střední škole, mám nějakou ředitelku, mám nějaký kolegy, mám nějakýho, dejme tomu, vedoucího toho našeho předmětu, předmětové komise. A prostě jakoby chápeš, že jsme na jedné straně jakoby kolegové, ale zase zároveň víš, že tam nějaká hierarchie je a když ti někdo řekne, že bys měl něco udělat, tak bys to měl udělat. A nebazíruješ nad tím, že hej, neudělám to, udělej si to sám a tak. A myslím si, že ty děcka, když se s tím nesetkávají, jakože jasně, oni se s tím do jisté míry všichni setkají v průběhu toho, když jsou ve škole a tak, ale myslím si, že to judo to do tebe jako daleko líp asi jako nainstaluje, že to takhle funguje a nevím, jestli by ti to jako chybělo, kdybys to takhle neměl v životě. Nevím, no. Pak jako další věci, co ty bojové sporty učí, jsou, že ta disciplína, nějaká zdvořilost a tohle to všechno si myslím, že je hrozně fajn. Jako přijde mi, že pro ty děcka je fakt dobrý, když ten režim je takový jako pevnější a teď ne jako toxicky pevnej, ale prostě jako prostě takový disciplinovanější. A pak ve chvíli, kdy jsme už jako všichni dospělí a můžeme si říct, že OK, tak už jsme tady všichni tak nějak jako podobně na tom životně, tak pojďme už fungovat ne jako trenér a svěřenec, ale jako spíš prostě spolu trénující lidi, kteří si navzájem můžou jako radit, dávat zpětné vazby a pomáhat si, no. Ale to je tím, že takhle to já sám jako vnímám. Pak si myslím, že ve chvíli, kdy máš trenéra, který takhle bude chtít fungovat a není moc jako, dejme tomu nějaká přirozená autorita a furt ten gym jako potřebuje někoho, kdo je i tak jako podvědomě uznávaný jako ta hlavní osoba. Že když si to vezmeš, když na tréninku není Honza a ten trénink vede někdo jiný, tak někdy to funguje a někdy to nefunguje, že prostě ty lidi kolikrát ani nechcou opakovat ty techniky, který ukazuje někdo jiný, ale prostě kdykoliv přijde Honza a ukazuje věci, tak naprostá většina lidí si to zkouší a my, co si chceme zkoušet něco jiného, tak si jdeme stranou a zkoušíme si něco jiného. Takže furt si myslím, že to vlastně jako určitá osoba s autoritou v té tělocvičně je dost potřeba. Tyjo. Takže to je zajímavý, jako... co? Těžká situace na úplný rozseknutí. No asi to nedosekneš. Prostě musíš být trenér, který má autoritu, ale nedost silnou. Má být nějaká hierarchie, ale ne úplně nepřehnaná, aby nebyla toxická a aby z té hierarchie nevyplývala pak šikana následní. Nějaká fakt jakože zlá šikana a tak. No. Že prostě musíš nějak hledat ten balans, který může být těžký nějak najít, že jo. A hlavně si myslím, že spousta lidí se může najít v tom, že jsou trenéři a mají nějakou autoritu a
můžou něco dělat, protože jsou zrovna autorita, můžou ji nějak abuzovat. Jo, To se stává. Si taky myslím, že se stává hodně. To se stává, že jo, to je takový syndrom prostě sekuriťáka v obchodě, jako že najednou se cítí, že má nějakou moc, tak ji chceš zneužít. Tak něco podobného se může stát podle mě i jiu-jitsu trenérovi. Že hodně nafouknout jeho ego, že je autorita a může něco říkat nějakým lidem, i když třeba je to jiu-jitsu trenér, který spí v gymu a před ním sedí nějaký podnikatel, co má miliony, tak ten trenér stejně bude mít z nějakého důvodu pocit, že může něco říkat o životě tomu druhému. To je jedno asi. Jako myslím si, že obecně, když byste chtěli mít úspěšný gym, tak je dobrý se na spoustu věcí zeptat Honzy, protože tady máte dlouhodobě pod jednou střechou výkonnostně dobrý lidi, což se málo kdy stává, protože hodně často, když ti výkonnostně dorostou nějaký lidi v gymu, tak se velmi často s tím trenérem rozejdou ve špatném, rozdělí se a založí si vlastní gym. Velmi často nemáte moc holek v tréninkovém prostředí. My tady máme hodně holek, v každé tréninkové skupině jsou holky. Určitě, a je jich fakt hodně. Takže i tohle to si myslím, že tady má Honza nastavený dost dobře jako tu kulturu, že prostě nevychovává bandu úchyláků, který by dělali prostě nepříjemný prostředí, do kterého nebudou chtít holky chodit trénovat a pak ty holky chybí v tom sportu. Yes. A taky si myslím, že vlastně máme tady hezký prostředí, který nějak dlouhodobě funguje, což taky, že spousta lidí dokáže ze začátku rozjet hezký gym, ale ve chvíli, kdy má udržet jako nějaký konstantní přístup peněz, nespoléhající se na dotace. My tady nefungujeme vůbec žádných dotací, protože prostě nemáme dětskou základnu. Jsme v Brně, kde prostě ty dotace jdou do daleko většího množství různých klubů a ve chvíli, kdy nejste olympijský sport a nemáte dětskou základnu, tak v podstatě jste sami. Takže kluci prostě musí umět fungovat z toho, co si ten gym vydělá čistě z těch členů. Nemáme ani žádného sponzora. Takže si myslím, že určitě je dobrý se na spoustu věcí, jak nastavit kulturu a spoustu věcí s gymem, tak je dobrý se zeptat Honzy. No. Určitě. Tak jo, no. On mluvil o tom, že si inspiroval nějaký tím Keenanem, který taky kdysi dávno, jak zakládal ten svůj gym, tak mluvil o tom, že nechce mít autoritu, blablabla, chce mít víc trenérů, o čemž mluví Honza taky. Když si poslechnete podcasty z jeho účastí, tak tam taky mluví o tom, že nemáme jenom jedného trenéra, máme jich víc, aby lidi si mohli vybrat, aby lidi si nemysleli, že ten jeden má pravdu a zbytek nemá. Jo, no. To tak. No jinak jako k těm dobrým věcem, k různým trenérům v různé fázi, ať už jakoby života, nebo dejme tomu tréninkového života, jako od kdy jste začali s tím sportem a tak by se dalo říkat spousta věcí. A taky hrozně záleží, jako jak jste, že jo. Máme tady, když to vezmu, Míša Trávníček, který má dopolední tréninky, tak je za mě velmi dobrý jako trenér pro hobíky. Určitě. Kteří prostě chcou přijít na jitsu jen tak, aby si zpestřili život, něco se naučili, nějak jim to postupně fungovalo ve sparinzích a tak. A je hrozně super, že pro takovýhle lidi tady máš člověka, který je jako naprosto vhodný pro ty lidi. Určitě. A ty lidi ho fakt mají rádi. Mají ho mega rádi, no. Takže tak. Tím to asi klidně můžeme zavřít. Tak děkujeme za pozornost. Budeme rádi za jakýkoliv komentáře k tomu, co jsme mi napsali. Budeme rádi, když řeknete, co vy ceníte na svých trenérech nebo na jiných trenérech. A budeme rádi zase na příště za nějaký otázky. Vždycky, když dáme post na Instagram, můžete nám napsat cokoliv chcete. Vidíte, že tady nečteme jména těch lidí, co nám ty otázky dávají, takže se nemusíte stydět. A to je všechno. Tak jo. Díky.